Dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího dílu podcastu Ekanis. Za redakci Ekanis vás zdraví Míša Leidnerová a se mnou tu sedí taky moje kolegyně a kamarádka Iveta Panírková. Ahoj, Ivet. Ahoj, dobrý den. A my jsme přijali pozvání k úplně úžasnému natáčení, nebo respektive k natáčení o naprosto úžasném člověku, o legendě československé kinologie, by se dalo říct, a vlastně člověku, který toho pro naší kinologii strašně moc udělal. A tím není nikdo jiný než pan inženýr Jan Findejs. A s námi tady sedí jednak jeho dcera Andrea Kulhánková. Dobrý den, Andreo. Dobrý den. Potom je tady s náma jeho vnučka Kristýnka Kulhánková. Dobrý den. Dobrý den. A potom, aby to nebyl jenom takový jako babinec, aby jsme to měli takový trošku okořeněný to povídání, tak tady po mé levé ruce sedí jeho velice dobrý přítel a je to vlastně mezinárodní rozhodčí pro posuzování exteriéru psů. A pan Karel Hořák, dobrý den, Karle. Hezké odpoledne. Tak a kdyby se přeci jenom mezi našimi posluchači našel někdo, kdo vlastně pana inženýra Jana Findejse nezná, tak si ho dovolím na úvod krátce představit, kromě toho, že se teda opravdu výraznou měrou zapsal do historie jakoby naší kinologie, udělal toho strašně moc pro česká národní plemena, ale i pro řadu dalších plemen, byl vlastně předním českým genetikem, byl to uznávaný mezinárodní rozhodčí pro exteriér psů, vlastnil chovatelskou stanici ze včelí zahrady, ve které odchoval řadu plemen, ale o tom budeme samozřejmě ještě hovořit. A dále byl autorem nebo spoluautorem několika kinologických knížek a samozřejmě publikoval i řadu článků v odborných kinologických časopisech. A já bych se strašně ráda zeptala na úvod Andreji v podstatě, jak na tatínka vzpomíná, nebo jak v podstatě prožívala dětství a úplně své kinologické začátky. Tak v podstatě mě od mého narození provázeli pejsci. Narodila jsem se a rodiče chovali německý dogy, takže německý dogy se staly mou životní láskou. Byly pořád kolem mě. Pak přišli dalmatini, pak přišli krysaříci a mnoho dalších plemen. A na svýho tátu vzpomínám tak, že ho pamatuju nejvíce za psacím strojem, protože psal pořád nějaký články o psech. A my jsme byli doma první posluchači. Já jsem měla ještě za úkol, pak když už jsem chodila na základní nebo na střední školu, kontrolovat, zda to zní zajímavě, zda tam i nejsou nějaké hrubky, protože jsem měla toto zaměření, že ta čeština mě bavila, sloh mě bavil. A pak taky svýho tátu pamatuju, jak večery trávil s telefonem. To byly hodinové rozhovory. Ať už to bylo třeba s jinými chovateli, nebo hlavně s genetikem. Mluvil s panem Horákem, to byly sáhodlouhý rozhovory a pak hlavně taky dělal poradce chovu a doporučoval krycí psy. A on to dělal v podstatě vždycky pouze v zájmu plemene. Takže než zvolil krycího psa, tak to bylo opravdu, než ho doporučil, tak se nad tím zamýšlel. A neznám ho víceméně opravdu jinak, než takhle. A nebo víkendy trávil na výstavách, jezdil tenkrát ještě na jatka psům pro maso, protože samozřejmě i u nás doma jsme se museli starat o pejsky. Takže celý jeho život byl spojený se psy a já si ho pořád pamatuju vlastně jenom v těchto souvislostech. Já se zeptám prakticky na tu samou otázku tady Kristýnky. Kristýnko, vaše dětství a vaše kinologické začátky. Tak já si myslím, že jsme s bráchou měli hezké dětství vlastně kvůli tomu, že jsme jezdili často do hostivic za babičkou a za dědou. Vlastně děda nás nikdy nějak neokřiknul, vždycky měl trpělivost i na ty naše lumpárny a vždycky měl i specifický smysl pro humor, takže si myslím, že i máma třeba ráda za to, že jsme mu úplně nevěřili všechno, co nám navyprávěla, nechtěli jsme to jakoby jít zkusit doopravdy, protože vymýšlel různé příhody a jako, že jsme si neřekli, hele, tak to budeme zkusit, jestli fakt ty auta se tady takhle přeskočit jednoduše, jak vypráví, nebo tak. A vždycky, taky si pamatuju, jak máma vlastně říkala,
Tak děda vlastně vždycky po nocích psával u toho psacího stroje. Pamatuju si, jak vždycky dozněl ten psací stroj a takový to cinknutí na konci řádku, nebo taky ho často někdo volal a se dával u toho telefonu, i když jsme tam trávili my jako čas. A taky dlouze hovořil s někým o těch kinologických věcech. Takže dětství bylo jako krásný, no, protože jsme měli skvělýho dědu. Karla, teď na vás. Jak vy jste se seznámil s inženýrem Janem Findejsem? No, já jsem se seznámil s Honzou Findejsem tím, že on byl jeden z mých učitelů. Když jsem se rozhodl, že se teda stanu rozhodčím z exteriéru psů, tak jsem chodil a Český svaz chovatelů drobného zvířectva, po které spadala kinologie, jak se dneska říká psi na gauč, pets in the bed, tak tam inženýr Findej způsobil vlastně, jak se dneska říká moderně, jako lektor, čili když jsme měli různá školení na to, abychom se stali dobrými rozhodčími, tak nás učil, školil a pak samozřejmě byl i u zkoušek těchto nových adeptů na rozhodčího, tak jsme se vlastně poznali a začali jsme si rozumět, bych asi tak řekl. Dobře, takže zase zpátky to vrátíme tady na Kristýnku s Andreou. Prozraďte mi, jestli víte, co vlastně dědečka a tatínka přimělo k tomu, vlastně, že se té pejskařině jakoby celý život věnoval. Jako co prostě ho k tomu, jestli i on třeba sám v tom dětství jako tíhnul k těm zvířatům, anebo jestli to přišlo prostě až později s tím třeba, co studoval. Tak, můj táta prožíval dětství na statku a měl tam psa, pamatuju si dodnes jeho jméno, byla to Drina. Byl to jeho první pes, který ho měl strašně rád. Profesně byl někde úplně jinde, byl to inženýr chemie, takže profese ho určitě neovlivnila, ale ten život na statku určitě, ty kořeny se tam projevily. Když se seznámili s maminkou, když pak byli spolu, tak si koupili první německou dogu, která s nima chodila do práce, tenkrát jezdili vlakem s tím psem, ten pes byl něco jako jejich dítě. A myslím si, že tam to začalo a že ta láska k těm psům se teda táhne od dětství a pak, když s tou německou dogou vlastně začali zajímat německý dogy, začali posuzovat na výstavách. Pamatuju, že v dětství, když jsem byla malá, k nám jezdili jeho známí z výstav z Rakouska, kteří se věnovali chovu německých dog. A pak prostě ten zájem vyústil ještě v to, že se začal zajímat i o historii a začal, on byl ještě ke všemu teda vlastenecky založený, tak proto asi pak ho to i přivedlo k tomu, že chtěl vyšlechtit nějaký to národní plemeno. Chodskýho psa, pražskýho krysaříka. Obě ty plemena jsou vlastně spojená s tím naším národem. Pražský, chodský. Mě by zajímalo, jaká byla podpora ze strany manželky nebo vaší maminky. Tak maminka samozřejmě musela. To je těžký určitě, že jo? Jako, prostě určitě. Mít doma zapálenýho kinologa. Bylo to vlastně všechno na ní, protože těch pejsků u nás vždycky bylo dost a tatínek psal, tatínek jezdil po výstavách, o víkendech a maminka to jistila doma. Takže krmila, venčila, uklízela, starala se a vím, že i v jedné knížce, kterou napsal mamince, věnoval poděkování, protože si uvědomoval, že bez její podpory by to vůbec dělat nemohl. No, já se zeptám vás teďka, Karle. Vy jste říkal, že vlastně jste se u pana inženýra zaučoval, jestli to jde tak říct. A jaký na vás byl třeba jako na hospitanta? Byl jako spíš lidský, nebo byl přísný, nebo potom třeba i jakoby na těch zkouškách, jako jak to bylo tehdy? No tak na mě jako na hospitanta, co můžu říct, byl vždycky jako milý, laskavý, snažil se mě učit, říkat, když jsem začínal na plemeno Čau Čau a Špic, tak mě vysvětloval jejich vlastně rozdílný naturel. Čau Čau, takovej asociál, nepřívětivěj, milující jenom členy své rodiny, zatímco Špic, veselej, kamarádský, jak říká Švejc, s každým se kamarádí jako opilý radní. A učil mě i takzvaný habitus, tedy ten soubor, jak pes stojí, tak by měl rozhodčí už vědět,
jak bude chodit. Z toho já vlastně žiju do dneška. U zkoušek už to bylo horší. Já jsem u něj u zkoušek byl u těch prvních základních, abych se z adepta stal rozhodčím, tak tam to bylo těžký. Tam si na mě vymýšlel opravdu otázky tvrdé, protože on zkoušel standardy, kdy on chtěl, abych standard těch dvou plemen, Špice a Chaua, znal od začátku až do konce. A tam jsem ho teda moc nemiloval v tu chvíli, jo? Protože opravdu mě strašně otravoval, jo? Těmi otázkami. Dobře, ale dneska, kdybych s váma o půlnoci zatřásla a řekla, tak jak ten prostě Chau Chau nebo Špic, jakou mám mít hlavu, no tak to vysypete, ne? Samozřejmě, Chau Chau a Špic, to je moje srdcová záležitost, jsou moje nejoblíbenější plemena, oba jsem choval nebo držel, obě tyto plemena jsem měl doma. Ale bylo to těžké u těch zkoušek, na to nevzpomínám rád v tom roce 84, když jsem ty zkoušky skládal. Pak už ty rozšiřovačky, ty už byly u Honzy Findejse docela jako jednoduchý v tom, že jsem věděl, že ten standard musím znát od začátku až do konce. No, pan Findejs je vlastně, nebo byl předním českým genetikem, byl mezinárodním rozhodčím. Mě by zajímalo, kde on vlastně získal veškerou tu svou odbornost. Tak opravdu netuším, je to zřejmě samostudium. Já si jenom pamatuju, když jsem sama začínala chovat psy, takže táta měl takový zázračný vzoreček, podle kterého se dala vypočítat z plemenitby příbuzenský třeba, do jaký míry je to možný, do jaký není. Tak to já si pamatuju, a jinak já si pamatuju ty sáhodlouhý hovory s ostatními, prostě genetiky, kynology, po večerech, ale kde přišel k odborným znalostem, to nevím. Myslím si, že to bylo samostudium a prostě jeho úžasný zájem o to obrovský. Tak ono by asi možná bylo fajn jako zmínit jakoby veškerý ty aprobace, který on měl, na která ta plemena to měl, protože aby si vlastně posluchači udělali trošičku jakoby představu, že ten jeho záběr byl opravdu jakoby široký. Tak aprobace měl celá FCI skupina 1 a 2. Z FCI skupiny 5 to byly plemena Samojed, Aljaský Malamut, Sibirský Husky, Grónský pes, Německý špic Chau Chau, Akita Inu, Shiba Inu. Z FCI 6 to byl Dalmatin a Rodenský Ridgeback. Z FCI 9 to byl francouzský Buldoček a Mops. A pak byly neuznaná plemena, kde byl český horský pes, český strakatý pes, chodský pes a pražský krysařík. Tak a já bych se asi zeptala, protože jsme zmínili vlastně jeho chovatelskou stanici ze Včelí zahrady. Tak, jestli byste nám řekli jakoby v podstatě něco víc o ní. Jestli v podstatě třeba někomu dneska ještě jakoby patří z vás, jako která plemena choval, jestli třeba nějaké jakoby výrazné jakoby úspěchy, nějaký výrazný jedinci. To si myslím, že určitě bude jakoby taky velmi zajímavý, protože těch plemen vlastně u vás se otočila celá řada. Tak já bych asi začala tím, že chovatelská stanice ze Včelí zahrady dneska patří nějaké paní, která vůbec není jako s náma příbuzná, ale asi nějak využila situace a znova, když ta dědová stanice zanikla, tak si ji znova obnovila. Jinak děda choval pražský krysaříky, to měl asi 12 vrhů. První vrh měl v roce 1987, pak měl asi 5 vrhů dalmatínů. Německý dogy, samozřejmě. Německý dogy taky. Hovavarty měl, to si pamatuju. Hovavarty tam ano. Taky, ano, byl hovavart. No. A vlastně ještě jenom k tomu názvu ze Včelí zahrady. Jo, to bylo taky zajímavý, určitě nám pověste. No, vzniklo to tak, že jsme měli zahradu a táta měl včely jedno období. Takže to dal víceméně jako takovou, aby to mělo spojitost s jeho domovem a aby to bylo zase mělo určitou spojitost s jeho jinou zálibou. Já se zeptám vás, Karle, co pro vás jako člověk a odborník vlastně pan Findej znamenal? No pro mě znamenal, jak už jsem říkal, můj učitel, člověk, na kterého se můžu kdykoliv obrátit s nějakou otázkou, s nějakým problémem a on mi to vysvětlí a
vždycky jsme spolu, začali jsme si tykat po několika letech, poměrně rychle, když jsem zkoušky dělal v roce 84, tak někdy v roce 88 už jsme si tykali, stali jsme se, můžu říct, opravdu jako přáteli, byl to můj přítel a jak říkám, pro mě bylo nejdůležitější, já nejsem genetik, i když se o tu genetiku zajímám jako rozhodčí, čtu si hodně o tom, ale mám v tom určité mezery, takže vždycky jsem věděl, že když se na Honzu Findejse obrátím s nějakým genetickým problémem, který mě trápí, takže on mi to vysvětlí anebo řekne. Někdy mi i třeba řekl, hele, neber to tak tragicky, jo, protože já jsem se někdy doslova do písmene nípal v takových věcech, kde třeba to nebylo tak třeba, no, ale prostě věděl jsem, že kdykoliv se na něj obrátím, bude mi odpovězeno a budu uspokojen jeho odpovědí. Vy jste se scházeli vlastně u něj doma jako přátelé? My jsme se scházeli u něj doma, tam teda se odehrávaly dost veliké hádky, my jsme se jako dost jako hádali o různé věci. Hádali nebo špičkovali? No, špičkovali, to byly takové rozhovory, kde já jsem třeba měl jiný názor a Honza Findejs mi ho vyvracel a já jsem si ho nechtěl nechat vyvrátit. Jo. Takže mnohokrát se stalo, že paní Findejsová z toho pokoje prostě odešla ze slovy, já to nemůžu poslouchat. Jo. Protože někdy padali, my nějak jsme si nenadávali zprostě, ale padali i ostrá slova jako typu už toho nech, jo, padlo i třeba drž hubu, jo, nebo tak, ale pořád jsme zůstávali přáteli. No a dědeček a tatínek vlastně celý život vlastnil ty německé dogy, dělal i funkcionáře v klubu, jestli si to dobře pamatuju, pověděli byste nám některá něco k tomu? Nebo třeba můžeme zazpomínat na nějakého třeba významného jedince, nebo na nějakého, který prostě jako na kterého, já jsem tady slyšela něco o nějakém krásném obraze, který tatínek a dědeček měl, tak. To je, na obrázku je první doga, kterou si tatínek s maminkou pořídili, jmenovala se Ada, byla černobílá a byl to prostě miláček. Já, když jsem se narodila, tak měli rodiče tři dogy. Pamatuju si na Gajana, který se kvůli mě musel vystěhovat z kuchyňského gauče. A ty dogy byly součástí jeho života. Můžu se zeptat, kolika oni se třeba tehdy dožívali, protože, nebo aspoň třeba průměrně, protože ono dneska tam třeba ta dlouhověkost u nich jakoby příliš není, tak jestli prostě to třeba nějak jako takhle časem vzniklo a tehdy to bylo lepší, nebo... Já si myslím, že to lepší nebylo, protože si pamatuju, že zrovna ten zmiňovaný Gajan pak umíral na rakovinu, že ta rakovina u těch dog byla v podstatě, co já teda pamatuju, a že to nebylo nikdy dlouhověký plemeno, nebo mně to aspoň nepřišlo. Já se zeptám na dalmatiny. Protože ví se, že pan Findejs a dalmatiny to byla jedna velká srdcovka. A tak by mě zajímalo, jak to jako bylo s nima, nebo jestli to můžete rozvíct. Já si pamatuju, že tatínek vlastně měl první fenu z Německa, jmenovala se Belka de Casanova, pak ještě dovez její sestru, Besinu. Obě byly hnědobíle zbarvené. A pamatuju si, jak jsme pro tu Belku byli na nádraží, kdy ji vyndali z velký bedny, vyndala jí moje maminka a ta fena od té doby prostě milovala moji maminku, protože ji brala jako zachránce. Pamatuju si na náš první vrch dalmatinu, kde mi bylo zhruba 5-6 let a fotila jsem se s nima a musela jsem mít úplně stejně puntíkatý šatičky, jako měli dalmatini zbarvení. Je to tady na té fotografii krásně vidět, krásně vidět. No, krásná holčička, no, protože mašli jsem tam dalmatinu. Mašli máte, ale tam puntíky nejsou. Tam nejsou. No, ale my víme, že vlastně při příležitosti vlastně premiéry filmu 101 dalmatinu, že dědeček se tehdy pokusil, nebo dědeček tatínek, že se pokusil a také to dopadlo o něco naprosto úžasného. Já to nebudu prozrazovat, já to nechám na vás, děvčata. Tak děda vlastně uspořádal na Václavském náměstí sraz dalmatinů, kde chtěl, aby jich bylo aspoň těch 101. Myslel si, že by to bylo super, kdybych tolik bylo. A ve finále to byla akce, kde se jich snad sešlo 300, takže byl úplně nadšený z toho, jak to vlastně dopadlo.
To je skvělý. Já bych ještě k tomu, bylo to v době, kdy byl internet? Ne. Nebylo, že? Ne. Takže jako to je opravdu obdivuhodný, že se mu podařilo vlastně to svolat, když dneska ty srazy jsou běžný, že jo? Protože člověk to dá na Facebook a sejde se tam hromada psů, ale tenkrát prostě internet vůbec nebyl. A i přesto se tam těch 300 psů jako sešlo, což je úžasné. Tak on vůbec pro ten vlastně chov do Dalmatýnu udělal strašně moc, ale tam to nedopadlo úplně asi, jak on by si představoval. Tam asi by se možná dalo říct, že na něm byla spáchaná jakoby obrovská jakoby křivda. Prozradíte nám, co se stalo tehdy? Vlastně se dala dohromady parta lidí, nová parta lidí, která chtěla jako ovládnout ten klub, být v jeho funkcích. A když byla tenkrát schůze, kde se vlastně volilo to nový vedení, tak dědu úplně jako vyšachovali. Vůbec mu jako nedali šanci, a aniž by ho jako nějak zvolili, aniž by mu ji nějak poděkovali, prostě se zvolili jako mezi sebou nový výbor. On to nesl asi těžce, předpokládám. Předpokládám taky těžce, co vím, byl z toho smutnej, ale co vím, tak to nebylo úplně něco, co by nečekal. No. Šel tam s tím, že to asi tak dopadne. Ale nicméně, co zase vím, tak jsou to teďka lidi, kteří se bijou v prsa, jak moc se znali s Findejsem, jak moc s ním byli kamarádi. Jo, ale... Historie říká něco jiného. Ale historie říká trošku ten příběh jako jinak. Já se zeptám vás, Karle, vy jste ho znal opravdu velmi dobře. Myslíte si, že se mu v kynologii podařilo uskutečnit úplně všechno, co chtěl? Nebo co si představoval? No tak já si myslím, že jeho vize nebo jeho největší cíl bylo dostat dvě naše národní plemena pražského krysaříka a chockého psa, aby se staly oficiálními plemeny FCI. To se mu teda bohužel nepodařilo. Udělal teda opravdu základ těch plemen. On měl teda jednu šanci, když tady, já už přesně nevím, jestli to bylo na světové výstavě v roce 1990, nebo jestli to bylo na nějaké velké mezinárodní výstavě v Čechách, přijel tehdejší prezident FCI Uwe Fischer, Němec, který Honzovi Findejsovi řekl, přejmenuj chockého psa na staroněmeckého dlouhosrstého ovčáka a já se postarám o jeho uznání. Neuvěřitelný. No. Já jsem na té výstavě byl, s Honzou jsem mluvil, on mi toto vykládal, byl nesmírně rozčílen a říkal, tak já na tom pracuju 20 let a teď veškerý ty materiály, který mám, takhle vemu a předám do Německa, aby to bylo německý, staroněmecký dlouhosrstý ovčák, že v té době ještě dlouhosrstý německý ovčáci byli neuznané plemeno. Tak to teda ne. Jo, chodskej pes tady byl, historicky je doložen, je to naše národní plemeno, že se po těch vorech z té Šumavy dostalo až do Hamburku, že ho Němci vlastně poznali a zjistili, že umí stejně dobře pracovat jako německý ovčák, jenomže je menší, takže toho sežere prostě míň, takže je to pro ně výhodný. Já říkal Honza Findejs, já netvrdím, že nebyly tyto psy v Německu, ale všechny psy, které byly v Německu, pocházely ze Šumavy, od nás z Čech. Takže to, on to mohl teda vlastně dokázat někdy v tom 90. roce, že by teda to bylo přejmenováno, bylo by to v FCI, ale nebyl by to chodský pes. Takže teď už se nám to podařilo díky nějak pokračovatelům, děvčatům a že většinou jsou to chovatelky, jo, těch chodských psů, to je zajímavý, jo, že je to u pražského krysaříka, bych řekl, že je normální, u chodských psů je to spíše překvapení, že přece jenom je to pracovní plemeno, ale opravdu to držej ve svých rukách většinou děvčata, tak se jim podařilo, že dneska už je to plemeno oficiálně uznané, tedy zatím podmínečně uznané na 10 let, obě plemena, jak chodský pes, tak pražský krysařík. A věřím tomu, že po 10, dneska už vlastně po 9 letech, bude úplně oficiálně uznáno jako právoplatné plemeno Mezinárodní kynologické organizace FCI. My už jsme to tady několikrát nakousli, Jan Findejs a národní plemena. Kristýnko, já poprosím asi vás, jestli byste nám k tomu řekla ještě třeba něco dalšího, co ještě nezaznělo, nebo co v podstatě jako považujete za zajímavé, abychom jako zmínili, protože on to samozřejmě nebyl jenom pražský krysařík a chockej pes,
On se nějakým způsobem jako pohyboval i jako okolo československého vlčáka, že okolo českého strakatého psa. Kam napsal i spoustu knížek. Tak jestli byste nás trošičku jakoby seznámila i s tím, nebo s činností vlastně dědečka tady okolo těch jakoby národních plemen. V roce 1998 vyšla knížka Česká národní plemena psů, kde je děda autor hlavní a je tam Jan Findys a kolektiv, kde jsou zmiňovaná všechna národní plemena, všech 7. U československého vlčáka je to například pan Hartl, u chodského psa pražského krysaříka je to děda Jan Findejs, u českého strakatýho psa paní Obermajerová, u českého horského psa pan Loučka a u českého fouska je to pan Machek. Je to docela obsáhlá knížka, kde je každému plemeni věnovaná poměrně část, kde je napsáno úplně všechno od povahy, historie a tak. No tak možná když jsme se zastavili u těch knížek, tak jestli byste dali dohromady, kolik vlastně knížek dědeček napsal, nebo kde byl teda spoluautorem, a mě by zajímalo, jestli se třeba aspoň některé najít dneska sehnat ještě. Tak děda napsal knížku Dalmatín, již zmiňovanou knížku Česká národní plemena psů, Pražský krysařík, pak byl autorem spolu s panem Štěpánským Psy společenských plemen, a napsal knížku o chodském psu. Dají se sehnat ještě třeba dneska? Sehnat se úplně nedají. Když máte štěstí, tak je můžete sehnat třeba na aukru, občas se objeví někde v dražbě, a nebo v nějakých antikvariátech i internetových. Co se týče knížky Pražský krysařík, tak těch tady mám asi posledních 10 kusů, který bych mohla prodat, ale jinak bohužel k sehnání není. A nějaký dotisk třeba nepřemýšleli jste? No, uvidíme. Dobře. No, já se vrátím k výstavám a posuzování na výstavách. My víme, nebo ví se všeobecně, že měl velice osobitý styl posuzování. Zkusíte nám to trošku? Tak já jsem jeho posuzování, přiznám se, nezažila. Nebyla jsem nikdy přítomná, ale... Vím, že to bylo prostě pro něj strašně moc, to posuzování, že on se snažil posuzovat opravdu podle kvality psa. Ono se o něm hlavně ví, že dokázal vyzvednout ty přednosti toho psa. Že vlastně člověk, když odcházel, tak odcházel spokojený, protože on mu vychválil až do nebes ty jeho přednosti, a to, že odchází s horší známkou, tak to už ten dotyčný vystavovatel nějak neřešil. Tak určitě, jako hlavně, co teda já bych na svým tátovi ocenila, je to, že nikdy neposuzoval podle druhého konce vodítka, tak jak občas to bývá zvykem, ale vždycky posuzoval jenom a jenom toho psa. A v každém psovi viděl prostě toho největšího kamaráda člověka, takže když měl nějakou tu chybu, tak přesně jak vy říkáte, tak ho nestrhal, ale prostě zvedl ty kladný vlastnosti, ty jeho kvality. Tak by to mělo být. Já se možná, Karle, zeptám vás, jako v podstatě, jak vy jste ho vnímal. Dneska jste sám taky rozhodčí, jak vy jste ho vlastně vnímal jako v tom kruhu, nebo určitě jste měl milionkrát možnost jako stát po jeho boku, vlastně, jaký byl on vlastně z vašeho pohledu rozhodčí. No tak neměl jsem možnost milionkrát se u něj, protože když jsme byli na výstavách, tak jsme většinou oba posuzovali. Takže na to jsem neměl čas ho kontrolovat nebo se dívat na něj. Ale připomněli jste mi jedno jeho radu. I když ti nastoupí pes, který nestojí za nic, má blbou hlavu, světlý oko, špatně nese ocas, tak si vždycky musíš najít něco, co vychválíš, a to je třeba... Ale má tak nádherný kočičí tlapičky. Takhle kulatý tlapičky já jsem snad v životě neviděl. No to je nádhera, to je opravdu úžasný. A je to přesně tak, jak už tady padlo, ten člověk odchází z kruhu, sice je trošku zklamený třeba s tou známkou dobrou, ano, má blbou hlavu, má světlý oko, ale má nádherný tlapičky. Žádný jiný pes nemá tak krásný kulatý kočičí tlapičky jako ten jeho pes. Protože to, na to přesně tato rada padla mezi náma. Toto mi přesně radil,
A já jsem si uvědomil za ty leta, co posuzuju, že každý vystavovatel se domnívá, že ten jeho pes je nejkrásnější. A já se domnívám, že kdyby on se tak nedomníval, tak by toho psa neměl ani rád. No, tak je v pořádku, že jo, takhle by to mělo být, že jo, že ten rozhodčí by neměl vlastně odradit ty vystavovatele, aby ještě někdy někam přišli, ale nějak přesně tak, jak jste řekl, to je hezký, to se mi líbí. Určitě. Já položím otázku obou děvčatům tady. Jak vlastně vás obě to celé ovlivnilo v kinologii? Tak určitě mě to ovlivnilo, protože tím, jak jsem vyrůstala mezi psy, tak jsem si život bez psa neuměla představit. Takže když jsem se vdávala a stěhovala k manželovi, tak šel se mnou pes samozřejmě do garzonky 16 metrů čtvereční. Šel pražský krysařík, byl přerostlý, ale byl můj. A samozřejmě potom nezůstalo u toho krysaříka, pak jsem bydlela v bytě 1+1, měla roční dítě a pořídila jsem si svoji vlastní první německou dogu. No a pak, když už jsme se stěhovali asi po dalším roce do domečku za Prahu, tak pak začalo zvířátek přibývat, teda hlavně těch pejsků, a zamilovala jsem se do plemene King Charles Spaniel. Takže tím to bylo jednou provždy daný a to plemeno pořád vlastním, pořád chováme a pořád je to pro mě úplně úžasný malej pejsek. No, takže tahle ta láska přeskočila i teda na Kristýnku, tak jak vy to vnímáte? Rozhodně přeskočila. Já musím říct, že vlastně ta německá doga ve mně určitě zanechala jako obrovskou jako lásku tím, jak to byl fakt jako pes, který jí vlastně poslouchal víc občas mě než mámu, ačkoliv mi byly třeba 2 roky, takže, nebo i 1 rok. To se pozná talent, to bude dědičný. Ano, ano, to je dědičný. Takže teďka, když vidím německou dogu, tak vždycky mám tak jako radost a zahřeje mi u srdce, protože je to fakt takový moje srdeční plemeno, i když ho teďka momentálně nevlastníme, ale určitě jsem ráda, že máme King Charles Spaniely, že vlastně můžu tak nějak pokračovat v tom, co dělal i ten děda, tu kinologii dělat, a zase teda to dělám z jiné strany, jezdím na ty výstavy, zajímám se o ten chov. Je to prostě pro mě takový závazek, no. Karle, teď na vás to přehodím. Jak myslíte, že by se dneska pan Findej zdíval na dnešní kinologii? Myslíte, že by byl spokojený? Je to těžký asi, jako, ale... To je opravdu těžká otázka, protože do něj člověk nevidí, jo, ani to nejde, i když by to, stejně by to nikdy nešlo, ale prostě kinologie se zvedla. Zvedla se v tom, že se otevřely hranice. To znamená, že není problém dneska, pokud není covid, se sebrat, vzít fenu a jít jí nakrýt nějakým psem do Holandska, pokud se s ním člověk domluví, že jo, přes internet, jo, netřeba telefonovat všechno na výstavách, domluvit se, a samozřejmě příliv té nové cizí krve může ten chov teda zvednout. Já nezavrhuju příbuzenskou plemenitbu, ale hrát si jenom jako na domácím písečku, krejt jenom feny a psy z domácích chovů, to je cesta jako do rohu, jo? Nechci říkat do hrobu, ale do rohu, protože je třeba tu krev prostě oživit. Jo? A dneska otevřením hranic nám toto umožnilo. Čili řekl bych, že kinologie se dostala kvalitativně, ale bohužel i kvantitativně jako vejš, protože bohužel vždycky více množství psů sebou nese i více vad, nedostatků, nemocí. Ale myslím si, že jako by byl spokojen hlavně s kvalitou chodských psů, protože to, co on začal, a jak už jsem říkal, děvčata, tak nechci se dotknout mužů, ale prostě řeknu obecně, chovatelé pokračovali, tak skutečně dneska chodský psi vypadají velmi dobře, jsou zdraví, perfektní hlídači, jo, vynikající povahy, bez problémů, na rozkaz majitele si dají prohlídnout zuby na výstavě, nemám žádný problémy s nima, že by vrčeli nebo nechtěli si prohlídnout, stačí povel majitele zuby a pes stojí jak přibité a mně stačí 10 sekund na prohlídku zubů, protože chodský pes musí být plnochrupý, takže musím spočítat všech 42 zubů. Takže si myslím, že s kvalitou chodského psa by byl určitě spokojen, a myslím, že s českou kinologií taky, že na tom jsme velmi, velmi dobře. Nechci, jak se říká, samochvála smrdí. Já nejsem chovatel, já už nechovám, jo, ale
myslím si, že jako náš chov jde velmi dobře dopředu a že se chovatelům skutečně daří. Já dokonce říkám, že české ženy mají takovou úžasnou intuici, že se podívají na fenu, podívají se na psa prohlídnou a řeknou, tak tuhle fenu bych tímhle psem nikdy nekryla, ale tamhle tím psem bych ji nakryla. Ona, ta chovatelka, třeba vůbec neví nic o genetice, v životě neslyšela o Mendelovi, o Hrachu a tak, ale má... Opravdu, věřte mi, české ženy mají, speciálně ženy chovatelky, mají tyhle ty úžasný cit, takovou intuici, jsou nadány nějakým božím vnuknutím, jo, že opravdu vyhmátnou to a ono se jim daří. Občas se to nepodaří, to říkám 100%, ale ve velké většině případů se to daří. A děvčata, vy byste sdílela jako tenhle ten názor, že by vlastně tatínek a dědeček, že by dneska jako... byl relativně spokojený. Tak ono s otevřením hranic sice přišel i příliv nové krve, ale v podstatě z toho chovu psů se bohužel někdy stal biznis, což za něj nebylo. A teďko řada, nebudu jmenovat, ale jsou chovatelské stanice asi ve všech plemenech, které nedbají tak úplně na zdraví, nedbají na kvalitu, ale hlavně dbají na to, aby dobře prodali, obzvlášť pokud o to plemeno je zájem, obzvlášť tedy v zahraničí. A to by určitě táta s tím nesouhlasil. A pokud vím, tak vývoj pražského krysaříka šel takovým směrem, že můj táta ještě za svýho života říkal, že kdyby věděl, co s tím plemenem bude dál, že by se do toho šlechtění nikdy nepouštěl. Vadilo mu, že pak tam přibývalo takovýto bloomerle zbarvení. Prostě spousta dalších. Prostě ten vývoj se mu nelíbil. To bohužel se jako asi netýká jenom pražského krysaříka, že ono to postihlo řadu dalších plemen, dělej se prostě na výstavní a exteriérový linie a tak podobně. A to asi by ti zakladatelé si takhle nepředstavovali. Naopak ještě si mohu říct, tak s chodským psem a s vývojem byl naprosto spokojený a myslím, že i dneska by byl nadšený. Já si myslím, že by byl opravdu, protože ten klub chodského psa funguje perfektně. Je to vlastně zásluha paní Kudrnáčový, se kterou byl kamarád a spolupracoval. Je to pak taky zásluha pana Karla Peroutky, který opravdu jako do toho chodského psa dává hodně. Účastní se i jako posuzování jako rozhodčí, často v chodském kroji. Teďka vlastně v září bude i světová výstava chodských psů, takže s chodským psem si myslím, že by byl opravdu jako hodně spokojený. Ale já se chci zeptat, děvčata, zase obou, jestli vám tatínek a dědeček teda uděloval nějaký rady ohledně chovatelství a vystavování. A jaké teda? Tak rady mi žádné neuděloval, protože já jsem se teda odklonila, já jsem si pořídila plemeno úplně mimo jeho dosah. On Kingy asi znal, ale nějak více ho nezaujali. Takže jedině ano, jak jsem už říkala, ten genetický vzorec, když jsem chtěla použít psa, který byl příbuzný trochu k feně, tak jsem od něj vždycky potřebovala radu, aby mi spočítal podle rodokmenů, jestli to můžu tak udělat, anebo ne. Tak mě rady vlastně neuděloval, protože zemřel, když mi bylo 15 let, takže jsem ho vnímala hlavně jako dědečka, než jako kynologa, ale teďka si často říkám, škoda, že nežije děda, škoda, že se s ním o tom nemůžu pobavit o nějaký konkrétní situaci, nebo co by mi tak asi poradil. Takže tak jako spíš přemýšlím, co asi tak jako děda, ale tím, že fakt jakoby zemřel v mých 15 letech, tak to byl hlavně děda než kynolog pro mě. Já jdu zase na vás, Karle. Co třeba nějaká nezapomenutelná nebo nějaká veselá příhoda s panem Findejsem? Prostě když se řekne pan Findejs, co je první, co vám třeba naskočí? No tak první mě naskočí odborník v kynologii, že jo, slušnej člověk, který... Já jsem kouřil v té době a on mě neustále nadával, že kouření je suchá destilace a že on jako chemik to prostě nemůže trpět a že mě to zabije, že na to umřu. Takže to byly jeho výtky. A kouříte ještě pořád? Už ne, no, už jsem toho nechal. Ale on mě, vzpomněl jsem si na jednu příhodu, jak jsem říkal, když jsem byl u nich doma v Hostivicích a hádali jsme se. Už nevím samozřejmě o co, a končilo to tím,
že mi Honza Findlej řekl, prosím tě, vypadni, já už na tebe nemám nervy. Tak já jsem vyšel z toho baráku a tam se chodilo vlastně jako dozadu a obcházel se takhle ten barák k vratům na ulici, protože tam byly vrata a vlastně hned jste byla na ulici. Takže obcházím ten barák, Honza za mnou vyběh a křičel na mě, okamžitě se vrát. Manželka udělala polívku a bez toho prostě neodejdeš. Takže já jsem se vrátil, paní Findejsová přinesla polívku a prohlásila něco v tom směru a teď mlčte, jeste a mlčte. Takže já jsem sněd v polívku v naprostý pohodě, myslím, že jsem pak ještě dostal kafe nebo něco, já už nevím, jo. A opět jsme začali diskutovat, jo. No, v naprostý pohodě, jako kdyby se nic nestalo, jako kdyby mě, jak říkám, nevyhodil z baráku, jo, já jsem neodcházel, jo, docela klidně. A takový byly tyhle ty naše jako rozhovory, jo, kdy jsme se dohadovali, dokonce si vzpomínám, že to bylo tenkrát, když FCI zařadila plemeno Šarpej do druhé skupiny FCI. Já jsem to teda nemohl pochopit, protože jak říkám, Šarpe je vlastně krátkosrstej čau a patří, a je to úrtyp známý 6000 let a patří jasně do páté skupiny FCI. A tenkrát jsme se s Honzou Findejsem o to pohádali v tom směru, že on to taky nechápal, ale tvrdil, že to není možný, že Šarpej musí být v páté skupině FCI. Jenomže já už jsem věděl, že není, že je ve druhé. Tak jsme se vsadili o flašku. A on tedy prohrál a musím říct, že jsem od něj dostal flašku 12 let staré whisky. Nemáte ještě do dneška? Tak tu už nemám, protože to bylo dneska úžasné by to mělo pití. Dneska by to mělo cenu, že jo? To bylo úžasné pití. Musela být hrozně drahá, ale on... My jsme se vsadili o flašku, neříkali jsme čeho, ale on prostě cítil potřebu mi dát něco prostě mimořádné. Drahého, mimořádného, tak to je to slovo. Já se zeptám, Karla, ještě, co byste mu zkázal tam nahoru? Co bych mu zkázal tam nahoru, no? Že doufám, že když zhlíží ze zhora na nás, takže je s tím chodským psem a s tou naší kynologií spokojen. S tím pražským krysaříkem já jsem o tom nechtěl mluvit, ale když už to tady dcera pana Findejse nakousla, mě tam taky vadí ty barvy merle a hlavně mi taky vadí ta dlouhosrstá varieta. Ten dlouhosrstý pražský krysařík nikdy nebyl, jak vím od Ondřeje Findejse. Veškeré literatury, obrazy, fotky a tak, co byly a co on dohledal a našel, tak nikdy dlouhosrstý krysařík nebyl. Kde se tam ta dlouhá srst vzala? Já nechci polemizovat, jo, ani hádat. Kdo se zajímá o kynologii a o genetiku, tak se jistě dovtípí. Jo. Tak to by se mu asi teda nelíbilo, jo, ale jinak se jako myslím, že tím, že se teda obě plemena dostala jako oficiální plemena FCI, nebo zatím neoficiální, ale nestává se, že by toto plemeno bylo, nebylo potom oficiálně uznáno, bylo vyškrtnuto, neslyšel jsem o takovém případu, takže všichni věříme, že bude za těch 9 let oficiální, takže myslím, že toho teda tam nahoře těší. Buďme rádi, no a já se zeptám ještě vás, děvčata, je jasné, že dědeček a tatínek, že byl samozřejmě kynologií a vším tím, co kolem toho dělal, jako hodně vytížený. Měl vůbec čas ještě třeba na nějaký jako jiný koníčky, nebo co měl vlastně jako rád? Nebo jestli mu zbýval čas na něco, kromě té kynologie? No, já bych řekla, že ta kynologie ho tak naplňovala, že na nic jiného už víceméně neměl čas, ale ani si ho nechtěl najít. Tak na rodinu prostě, asi ano, že jo? Tak ona, i ta rodina trochu tím trpěla, protože já opravdu přišla ze školy, táta se vrátil z práce, navečeřel se a sednul si k tomu svýmu psacímu stroji. Nedíval se s námi na televizi, psal, anebo teda hovořil do telefonu a řešil. Takže já si myslím, že to prostě byl jeho celoživotní koníček a naprosto ho naplňoval. Samozřejmě měl čas pak na vnoučata, to určitě, i podle toho, co říká dcera, byl to úžasný děda. Ano, takže kejve tady Kristýnka to určitě kejve. Výrazně. Ano, i můj syn jako ho strašně miloval a vím, že on mu říkal, syn se jmenuje Oskar, nevím, jak na to můj táta přišel, říkal mu kajfáčku a podobně. Takže ty vztahy tam byly úžasný, takže ano, na vnoučata si pak určitě vztah k ním a čas našel. A já se zeptám na závěr vlastně na tu samou otázku, na kterou se ptala tady Karla kolegyně.
Co byste mu vzkázali tam nahoru, kdybyste mohli? Třeba nás uslyší. No, mě by spíš zajímal jeho názor. Co by mi on řekl, když třeba teď vidí to, co se v kinologii občas děje, tak to by mě zajímalo, co by mi řekl on. A já bych mu zkázala, ať se moc nerozčiluje, jo. Že... to opravdu, ať... Tím se asi nic nevyřeší. A vy, Kristýnko? Já mám asi tak podobný názor jako máma, no, protože občas se v tom kinologickém výstavním světě dějou věci, že si myslím, že děda kroutí hlavou a asi se jí rozčílí, jak tady popisoval pan Hořák, podobným stylem. Ale my, tak asi, aby nám držel palce, no, aby občas ty věci, jako, co jsou, tak vyšly tak, jak vyjít mají. A... tak já možná za redakci Ekaris taky bychom tam nahoru vyslali, aby nám držel palce, aby prostě na nás dohlíželo, aby to v té kinologii šlapalo tak nějak jako k uspokojenosti nejenom lidí a jejich osobních nějakých priorit, ale v podstatě i hlavně ke spokojenosti jakoby těch psů a aby vlastně všechno šlo tak, jako, jak on prostě by si třeba dneska přál. No a já bych vám chtěla všem v podstatě jakoby moc poděkovat, že jste nás přivítali jakoby u sebe doma, že jste si na nás udělali čas. A věřím, že vlastně tenhle ten podcast si jako naši posluchači nebo i naši čtenáři vlastně jakoby rádi poslechnou a k tomu v podstatě můžeme přislíbit, že chystáme i nějaké písemné, řekněme, materiály nebo takové vzpomínání, protože jistě, kdo nás sledují, znají, že má, nebo vědí, že u nás v časopise máme rubriku, která se jmenuje Legendy československé kinologie, kam pan inženýr jakoby určitě patří a taky, že tam bude. Takže já všem děkuju a přeju, ať se vám daří a nashledanou. Děkujeme. Nashledanou.